Já si myslím, že vlastně všechno, co teď prožíváme tady a teď, tak pramení z našeho dětství, no. To absolutně, takže tohle to je klíčová věc, začít řešit svoje dětství a ty všechny emoce, které už tam někdy vznikly, protože ať chceme nebo ne, tak pokud ty pocity, ty křivdy, ty všechny lítosti, naštvanosti právě z toho dětství od těch rodičů, pokud my si to nezačneme v sobě nějak řešit, ventilovat, pokud to nepřijmeme, neodpustíme jim, tak nemůžeme nikdy žít absolutně, nemůžeme žít autenticky a svobodně, protože hlavně pokud i ty rodiče nepřijmeme, tak vlastně vždycky nějakým způsobem půjdeme sami proti sobě, protože jsme polovina otec, polovina matka. Takže je strašně důležitý, aby jsme i s nima měli hezký vztah.